to odpočítává. Jo. Takže jdeme na spojovací. No. Spojovací, to je takový místo, kde se všechno spojuje. No to je pesný teda. Tak já to se to vidět, ne? To je vidět, to nemusíš. To je normálně. Ale bába nesmrtelná, podívej. No ho. Harš. To už se těší do hrobu.